Jmenuji se Karolína Lochman-Stradová a v tomto video příspěvku bych vám ráda představila digitální bibliografickou databázi překladů české literatury Traduček.lit. Tento nástroj vznikl jako výstup projektu podpořeném grantovou agenturou Univerzity Karlovy, který probíhal mezi lety 2022 a 2023 na Ústavu translatologie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Na tvorbě této databáze a celém projektu se podíleli především 3 lidé, moje maličkost, Michal Penc a Miguel Cuenca, vedle dalšího týmu IT podpory. Cílem tohoto videa je seznámit vás velmi stručně s projektem a především vám ukázat rozhraní databáze a ukázat vám, jak v databázi můžete vyhledávat. Naším záměrem bylo sebrat skrze různé online fyzické nástroje bibliografické údaje o všech vydaných překladech české literatury do španělštiny, které vyšly v knižní podobě bez omezení na místo vydání do roku 2022 včetně. Přestože v databázi už najdete i údaje o některých překladech, které vyšly v roce 2023. Náš tým chtěl vytvořit nástroj, který bude volně dostupný, publikovaný na webové stránce a který umožní online vyhledávání bibliografických údajů těchto překladů dle zadaných kritérií. Zároveň jsme chtěli, aby databáze byla snadno aktualizovatelná, abychom ji mohli rozšiřovat v čase a přidávat nově vydávané překlady. A také jsme chtěli, aby nebyla zaměřená pouze na překlady do španělštiny, ale také, aby bylo v budoucnu možné přidat překlady do dalších světových jazyků, což je v plánu. V těchto 2 letech, které jsem zmínila, se nám podařilo sesbírat, shromáždit, uspořádat více než 1000 záznamů bibliografických o překladech české literatury do španělštiny, které jsme již publikovali v databázi Traduček.lit, která byla spuštěna koncem roku 2023 a kterou vám nyní představím. Po zadání webové adresy traduček.lit.com do webového vyhledávače se dostaneme na hlavní stránku databáze Traduček.lit, která má několik částí. V horní části vidíme lištu, která nás stručně seznámí o projektu, o databázi a jak s databází můžete pracovat a využívat ji jako uživatelé. Nyní se nacházíme v katalogu, který nám ukazuje vyhledávací rozhraní a také výsledky vyhledávání. Teď vidíme všechen obsah našeho katalogu, který je seřazen chronologicky podle autorů a seřazen do několika listů. V horní liště máme sekci o projektu, která nás stručně seznamuje s projektem a také zmiňuje nejvýznamnější zdroje, které jsme při rešerši publikovali. Pro uživatele, kteří by se chtěli aktivně zapojit do projektu, zde máme vysvětleno, že do databáze může přispívat každý, ať už akademik, student, překladatel, nakladatel, zájemce o téma z široké veřejnosti. Každý může do databáze přispět s novými záznamy, s novými překlady, o kterých ví a které v databázi nemáme. A to jednoduchým způsobem. Je nutné se nejprve registrovat skrze tento formulář, kde si vytvoříte vlastní účet. A poté se vám objeví po přihlášení do databáze, což máme zde, jednoduchý formulář, kde vyplníte bibliografické údaje o překladu, které jste dohledali. Tento záznam bude následně poslán administrátorovi, který jej zkontroluje a pokud nějaká data chybí nebo jsou chybná, tak se daným uživatelem záznam vyplní tak, aby byl co nejkompletnější a poté se publikuje a propíše do databáze. Takže zde máme tuto sekci přihlásit se pro registrované a registrovat se pro zatím neregistrované účastníky. Pokud byste nás chtěli kontaktovat, našli nějakou chybu v databázi, měli technický problém nebo byste se nás chtěli na něco zeptat, můžete nás kontaktovat na e-mailovou adresu traduček.lit@gmail.com.
A v poslední sekci aktuality velmi stručně seznamujeme uživatele s tím, kdy jsme naposledy vložili data do databáze, kdy tedy byla aktualizovaná. Celá databáze nebo vlastně ty statické texty, které zde máme v databázi, jsou ve 3 jazykových mutacích, v češtině, na kterou se nyní díváme, také ve španělštině, protože původně byla zamýšlená databáze především pro překlady do španělštiny a počítáme tedy, že dalšími uživateli mimo české uživatele budou také španělsky mluvící lidé. A v 3. verzi zde máme anglickou mutaci pro mezinárodnost projektu. Nyní se tedy vrátíme do katalogu české verze a podíváme se, jakým způsobem databázi lze využít, jak v ní vyhledávat. Pokud hledáme nějakou konkrétní knihu nebo konkrétního autora, můžeme využít toto vyhledávací okénko, kde jednoduše najdeme kýžený výsledek. Zároveň zde můžeme filtrovat, jestli chceme vyhledat danou otázku v celém katalogu pouze v českých originálech, překladech, anebo v sekci autoři. Pokud své vyhledávání chceme nějakým způsobem vymezit a chceme najít například soubor překladů podle daného kritéria, můžeme využít následujících kritérií. Máme zde posunout osu rok vydání, kde velmi jednoduše nastavíme časové rozmezí, v jakém hledáme dané překlady. Dále máme zde kritérium jazyk, tedy jazyk, do kterého je daná kniha přeložena. Opakuji, zatím databáze obsahuje pouze překlady do španělštiny, ale počítáme v budoucnu s rozšířením na překlady do angličtiny, češtiny, francouzštiny, němčiny a ruštiny. Pardon, překlady do češtiny samozřejmě ne. Dalším kritériem je místo vydání země, vydání překladu. Zatím zde máme výsledky nebo nabídku pro překlady do španělštiny. Zde také ale můžeme napsat například Mexiko a tímto způsobem zemi zadáme. Dalším kritériem je žánr. Naše databáze se zaměřuje na literární překlady, překlady literatury jako takové. Máme zde tedy hlavní literární žánry, beletrii, drama, poezii, ale zároveň jsme přidali i literárně hraniční žánry. Máme zde esej studii, naučnou a populárně naučnou literaturu a další knihy, které jsme považovali za důležité zařadit, ale nelze je kategorizovat dle těchto žánrů. A posledním kritériem je nakladatelství. Nyní se podíváme, jakým způsobem tedy vyhledat nějakou konkrétní otázku v databázi. Řekněme, že mě zajímají překlady, které vyšly třeba od roku 1989 do současnosti. Zajímají mě překlady do španělštiny a chci je omezit třeba na to Mexiko, které už zde máme. Zatím vidíme, že zde v Mexiku máme poměrně dost výsledků, jsou to konkrétně 2 stránky, které si můžu takto prohlídnout, ale pořád je to poměrně dost výsledků, takže ještě svou otázku omezím na vyhledávání esejí a studií. A mám zde 7 výsledků zadání této otázky. Nyní bych se chtěla blíže podívat na bibliografický záznam některého z překladů, tak třeba vezmu hned ten první, Kožík František, Comenius Ángel de la Paz, vydání z roku 1993, což je překlad originálu Anděl míru. V této sekci vidím hlavní bibliografické údaje o překladu, ISBN, žánr, jazyk, nakladatelství, místo vydání, rok vydání a případně zdroj, odkud jsme čerpali informaci, pokud je dostupný. V pravé sekci vidím, z jaké knihy byl tento překlad pořízen, tedy český originál v tomto případě. A zároveň zde tady máme zase kompletní bibliografickou informaci o originálu. Pokud by mě zajímalo, zda tento český originál byl přeložen vícekrát, můžu se zde prokliknout tímto způsobem na detail českého originálu knihy Anděl míru a v pravé sekci vidím všechny překlady dané knihy.
Takže zde jednoduše vidím, že tady v Mexiku stále používáme to vyhledávací kritérium, byly vydané tyto překlady z roku 1993, 1996 a 2005. Mě například zajímá, odkud pochází ta informace, kterou zde máme dostupnou o překladu z roku 2005, takže kliknu na sekci zdroj, link a dostanu se na webovou stránku katalogu Španělské národní knihovny, kde si můžu prohlídnout včetně bibliografické informace, také obálku knihy. Vrátíme se do katalogu, do našeho výsledku vyhledávání a vidím zde například Václava Havla, překlad La responsabilidad como destino, ale není zde uvedený název originálu. Podíváme se tedy na detail, abychom zjistili, co se děje. Zde vidím veškerou informaci a dole poznámku, že se jedná o výbor esejů. Takže originál nelze detekovat, proto zde máme NA, anglickou zkratku No Applicable, což znamená, že daný údaj nelze zadat. A stejně tak bibliografické údaje tohoto neidentifikovatelného jednoho originálu zde mají, kromě tedy snadno vyplnitelných údajů, zkratku ND jako No Data. Takovýmto způsobem tedy v databázi označujeme údaje, které buď to neexistují, anebo které nejsou relevantní pro danou kategorii. Vrátíme se do celkového katalogu prokliknutím například na logo Tradučeklit v levé horní straně stránky a zkusíme další vyhledávání. Nyní mě bude zajímat například, jaké knihy vydalo nakladatelství ve Španělsku, nakladatelství Galaxia Gutenberg, které vím, že vydává poměrně hodně českou literaturu a vidím zde kýžený výsledek. Máme zde různé autory, Václava Havla, Denemarkovou, Radku Holana, Vladimíra a tak dále. Výsledky se zobrazují nějakým způsobem a já bych je ráda seřadila chronologicky, například podle roku vydání. Jednoduše lze toto zadat prokliknutím na kritérium rok vydání. A nyní se mi knihy seřadily dle filtru, tedy chronologicky podle roku vydání. Pokud by mě zajímalo, nebo bych si ráda výsledky seřadila abecedně podle autora, originálního českého titulu, kliknu opět na kritérium autoři a výsledky se mi seřadí tímto způsobem. Podobně můžu pracovat ve všech daných kritériích, například abecedně seřadit dle názvu překladu. Pokud jsem spokojená s nastavením tohoto výsledku, také mám možnost si tyto výsledky stáhnout v PDF formátu, a to tak, že kliknu tady na toto tlačítko uložení vytisknutí výsledků. Nyní jsme se vrátili zpět do hlavního katalogu databáze. Děkuji vám za pozornost, doufám, že vám video přineslo zajímavé informace, jsem ráda, že jste se dozvěděli o naší databázi a doufám, že se podíváte na naši stránku, včetně vyhledávání v databázi a pokud máte chuť a informace, přispějte, budeme velmi rádi za nové záznamy a nové informace o překladech tak, aby tento nástroj mohl nadále žít a byl takovým komunitním projektem nás všech přispěvatelů. Děkuji za pozornost.